Mám tady Piper. Piper, ano, z Bravo Passu. Ano, padla mi z Bravo Passu. Ten 25. a nebylo Star Drop, tady. padla mi tam, jsem šel openingovat a nepadla. dostal jsem tu Piper, že tady z toho máte video, co se tady Budeme editor. na Piper ještě, ale jako zahrál jsem si, je dobrá, jo, je dobrá. Jedeme jít do knockoutu a uvidíme, jaká bude. Jakože, no tak jako to je, vyhrajem jak smím. Já vole, zabije si střely. Hop, jdeme. Please help me.